No, a Kaďas? Na tom ešte je. To melo si vo mne vlastne. O. Koľko melo od Lamborghini? Škoda Lamborghini. To je šáva. Na pioníče ještě. Le. Nebo, nebo ptá tady. Oho, ta jsou kres. Nebo na nebo ptá. Dale. Dobrý. Dale, pale. Le. Le auto. Le, Robert. Hej, mrkni proča, mrkni proča. Na, ork, bezeračka. Pesaráčka tu ke. Ja nevím, stop ale. Fabián, stop. Čamuk, muk, lepeja. Fabián, Fabián. Fabi, stop, stop, stop. Ale křovináďa. Už je oklej, aj oklej na jim, Marvi.